dneska budeme hrát Clash Royale, myslím, že to je tak. A kdybyste se chtěli napad do mého klubu, jsou to Češi, jo, které vidíte. Můžu si přijít tohle čestku a snad tam něco padne. Goldy, 10 goldů, 5 gemů, ok, 28 wildcard, Archers 6krát, Arrows 27krát, Musketer 8krát a to je všechno. Tak jo, já si vyabudím nějaký ty postavy a hned budeme do hry. Tak je, už se nám načíta hra a jdeme hrát. Dám tohle zase. Tohle už si připravíme sem. Už si dáme sem tohle. Teď budeme šetřit na tohle. A já vám ukážu takový trik, jo, který je strašně dobrý. Tady dáte takhle mezi něma tohle, ty šípy, a to jim dodá obou dvou damage. Tady zabiju tohle, tak na to jdu. Tak tenhle bude těžký zabít. To zabijem, dobrý, hádek nebyl tak moc těžký, no. A ten sem. A tohle, pak ještě toho velkého a máme to celý vyhraný. Dáme sem tohle. A teď tady máme ty šípy. No, tohle, to už dáme tohle, takže už můžeme do tohle. Tohle se vyhnu, tak nevyhnu. Jo. Jdeme sem. Jdeme sem tohle. Tam si
dáme sem tohle. Teď budeme šetřit na tohle. A já vám ukážu takový trik, který je strašně dobrý. Tady dáte takhle mezi něma tohle, ty šípy, a to jim to dá obou dvou damage. A tady zabiju tohle, tak nezabiju. Tak tenhle bude těžký zabít. To zabijem, dobrý, já tak nebyl tak moc těžký, no. A ten sem. A zabije tohle, pak ještě toho velkého a máme to celý vyhraný. Dáme sem tohle. A teď tady máme ty šípy. Tohle, to už dáme tohle, tak to už můžeme dát takhle. Dáme to sem. Jako je škoda, že to má se postarat, dobrý. Dáme to sem. Bum. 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 Tak jsem tam tohle. Tímhle se vyhnu, tak nevyhnu. Jo. Tak. Dáme sem. Dáme sem tohle. Nachystáme si ještě do tohle. Hop. A dáme sem tohle. A zabijeme to tady. Teď dám zase sem tohle. Zase sem tohle. Teď zase sem tohle. Teď zase tohle si připravíme. A už to mám, začáváme sem tohle. A už jsme to vyhráli. Jo, vyhráli jsme. Dáme sem staticu. A otevřeme to. Máme to. Tu máme tady čestku. A počkejte, hned to. Už zapínáme hru. A jestli jsem dám tohle dám sem. Tohle dám zase sem. A musíme vyhrát. A dáme rychle sem. Tak to je dobrý, no. Tak to je paráda, protože mě ho zabijou. Co? Aha. Aha. No tak to rychle. Víš co, to dávám sem. Tak to rychle, no. Dobrý, to už je dobrý. No ale už jsem sám, jakoby. Takový jedinej tam, já jsem jedinej král, jakoby. Jo, prostě jakože tady jediná ta věž. Ale oni mohli rychleji zaútočit. Kamu, když to ten fér, jakoby. Tak co to je? Hej. To je fér. Jo. Hej. To je fér. Ach jo. Teď jsem to dal stejně blbě. Kamo, ne. Ne. Pomoc. Tak jsme prohráli. Protože nemám ani jedno zničený. Tak to je blbý. Rychle hážu sem. A to dáme jako to rozbít se rychle. A bum, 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 bum. Ještě tohle.
To už nestíhám. Tak to je blbý. Jakoby. Tak to nestíhám, jakoby. Tak to je blbý. Pardon, teď se mi tady zhodila věc ze stolu, počkejte. Dobrý, paráda. Prochrál jsem. Ach jo. Ach jo. Lidi, tohle bude asi konec videa, takže zatím čau.